Ahoj, tady Korejmach mám pro vás jeden další stromový horoskop, který si můžete porovnat se stromovým kalendářem, který jsem uváděla v jednom z předchozích videí. A opět budu čerpat z mojí knihy stínů, pro kterou jsem tento seznam čerpala z velké knihy horoskopů. A tu můžete najít v jednom z mých dílů pro knihy let, v jednom z mých snad úplně prvních dílů, možná v tom úplně prvním. A takže je to už docela hodně dávno, co jsem studovala tento stromový horoskop. A pokusila jsem se vybrat k němu moje dřívka z Ogamu, nicméně ne všechna úplně lze dohledat, jelikož některé stromy nejsou v tom Ogamu, v tom, jak já jsem se jej učila, zaznamenána. Takže je zde množství stromů, můžete si zjistit, který strom patří k vašemu datu, ale ne u všech k tomu bude vlastně Ogamový symbol. A nicméně tento horoskop jde jakoby půl a půl roku a tudíž je to vždy 10 až 14 dní a tyto časy jsou vlastně rozdělené dvakrát do roka, takže dvakrát do roka projde každý strom, kromě čtyř stromů, které souvisí s rovnodennostmi a slunovraty, takže ty jsou poté zvlášť, ty vám přečtu nakonec. Takže první strom bude jabloň, která vládne 22. prosince až 1. ledna a poté 25. června až 4. července. Představuje srdečnost, houževnatost, hloubavost, citlivost a impulzivnost. Následuje jedle 2.1. až 11.1. a poté 5.7. až 14.7. Znamená logické myšlení, houževnatost, uzavřenost, vznešenost a pečlivost. Poté dalším je jilm, který vládne 12. ledna až 24. ledna a poté 15. července až 25. července. A jeho atributy jsou zodpovědnost, humor, dobrosrdečnost, ctižádost a oddanost. Dalším je břečťan nebo případně cypřiš, který vládne 25. ledna až 3. února a poté 26. července až 4.8. a znamená vyrovnanost, věrnost, inteligenci, štěstí a lásku. Dále je zde osika, respektive topol, 4.2. až 8.2. a poté 5.8. až 13.8. a pravděpodobně ještě také 1.5. až 14.5. Znamená nezávislost, inteligenci, pesimismus, náročnost a rozporuplnost. Dále tis nebo cedr 9. února až 18. února a poté 14. srpna až 23. srpna. Impulzivnost, optimismus, rozhodnost, nápady a dobrodružství. Borovice je zde uvedena jako 19.2. až 28.2. a 29.2. a poté 24.8. až 2.9. a znamená odvahu, důslednost, orientaci, houževnatost a citovou zranitelnost. Následuje vrba 1.3. až 10.3. a poté 3. září až 12. září a znamená představivost, citlivost, sebevědomí, rozmary a nepřizpůsobivost. Další je olše nebo případně lípa, která vládne 11.3. až 22.3. a poté 13. září až 22. září a znamená družnost, všímavost, zasněnost a trpělivost. Líska vládne 23.3. až 31.3. a poté 24.9. až 3.10. a znamená logiku, intuici, fantazii, laskavost a také netrpělivost. Následuje jeřáb 1.4. až 10.4. a poté 4.10. až 13.10. ohleduplnost, citlivost, zodpovědnost, přívětivost a zatvrzelost. Vždy je tam nějaká ta vlastnost trošičku negativnější navíc. A dalším je javor,
ke kterému nemám dřívko, takže ten vládne 11. dubna až 20. dubna a poté 14. října až 23. října a znamená život, humor, dedukci, pevnost a uzavřenost. Dalším je vřes, 21. 4. až 30. 4. a poté 24. 10. až 2. 11. a někdy je místo vřesu uveden také ořešák a ten by měl k tomu vládnout ještě 24. 10. až 11. 11. Znamená rozhodnost, všímavost, odvahu, vytrvalost, ale také žárlivost. Dalším úžasným stromem je trnka. A trnka vládne 1.5. až 14.5. a poté 3.11. až 11.11. Představuje rozvážnost, zodpovědnost, inteligenci a fantazii. Hloch nebo kaštan je dalším stromem a ten vládne 15.5. až 24.5. a poté 12.11. až 21.11. Znamená spravedlnost, inteligenci, citlivost, spolehlivost a také tvrdohlavost. Jasan 25.5. až 3.6. a poté 22.11. až 1.12. představuje prozíravost, nezávislost, sebevědomí, přátelství a věrnost. Dalším je habr, ke kterému opět nemám dřívko, a ten vládne 4. června až 13. června a poté 2. prosince až 11. prosince a znamená zodpovědnost, disciplínu, tradici, přemýšlivost a pořádek. A nakonec réva 14.6. až 23.6. a poté 12.12. až 20.12. a některé zdroje ji uvádí také jako fíkovník. A ta znamená přecitlivělost, důkladnost, něhu a také lenost. A následují tedy ty čtyři další, které jsou spojené s rovnodennostmi a slunovraty. Takže prvním z nich je dub, který přichází na Ostaru 21.3. a znamená rozhodnost, praktičnost, organizaci, sílu a energii. Bříza, Midsummer 24.6., vlídnost, inteligence, skromnost, bystrost a nedůtklivost. Cesmína nebo případně oliva, Mabon 23.9., stálé názory, spravedlnost, dobrosrdečnost, diskrétnost a vyrovnanost. A úplně poslední je Buk 21.12. na Jul, nápaditost, realismus, organizace, vytrvalost a pýcha. Takže toto je stromový horoskop podle Velké knihy horoskopů a tu jsem ještě porovnala s nějakým dalším zdrojem, který bohužel nemám uvedený, takže k tomu jsem vám občas doladila ještě několik dalších informací. Takže doufám, že jste si našli, se kterým stromem možná souzníte a můžete si ho najít v přírodě a pokusit se s ním třeba pracovat, získat od něj nějaké vedení, nějaké zprávy nebo najít vaše společné vlastnosti a tak podobně. A budu se těšit příště.